Čau, já jsem Kostkomen a já tě vítám u nového videa. V tomhle videu si postavíme a zrecenzujeme tenhle set. Ještě nevíte, co to bude za set. Tak já vám to ukážu tím, že si to budeme rozbalit. Tak jdem na to. A tady máme úplně otevřený tento set. Což tenhle set je opravdu velký a hodně i dlouhý. Já mám úplně chuť si ho postavit, tak asi jdem na to. A máme tu recenzi. Tak to jdem zrecenzovat. Jako prvního tu máme Ryu, nebo Ryu, nevím jak se to vyslovuje, ale to je jedno. Tohle je fakt krásná, nevím, jestli si to dá říct jako minifigurka, ale doplněk nebo něco takového. Jako je to fakt pěkný, je toho jako hodně malý, ale super drak jako. Dalšího tu máme Zayna. A tohle je figurka, kterou ještě vážně nemám, což je super, aspoň si vylepším Ninjago sbírku a asi tak nějak. Je to fakt pěkná minifigurka, něco na podobném stylu jako je Cole, prostě jenom čistě bílá a Cole je prostě jenom čistě černý. A prostě ninja, co jiného k tomu říct. Jako další tu je Jay a tohle je figurka, kterou už mám. A je docela taky hodně povedená. Celá taky modrá
A brnění má pěkný, modrý prostě ninja. Další na auto jsem přiletěl Sora a tohle je figurka, kterou zase ještě taky nemám, což mě dost překvapuje a je to fakt pěkná minifigurka, jenom by mohla mít normální vlasy a ne tohle kuklu s kočičíma nějakýma ušima, nevím. Jako figurka je to docela v pohodě, ale moc se mi ta postava moc jako nevyhovuje. Taková dost divná, nějaká uvolka, nevím jak to nazvat. Další to je Raz a tohle je figurka, která je docela dost povedená, ale už ji mám dvakrát. No teďka ji mám po třetí, takže už třikrát. A furt ho někam cpou, už je nevím, v 7 nebo v 6 setech, což je fakt moc. A prostě čím víc těch figurek máte stejných, tak tím se má méně líbí, nebo jak to říct. Jako když jsem ji měl jako poprvé, tak se mi extrémně líbila, ale teďka jak už mám po třetí, tak už prostě mi to připadá jak nějaký ninja. Další to je Beatrix a tohle je fakt krásná a taky nejhodnotnější figurka z celého tohohle setu, což je docela dost v pohodě. Jenom ve 2 setech a oba 2 sety už mám, což je super. Jako fakt krásná minifigurka, prostě je ten její příčesek, no příčesek, co to říkám, ale je to spíš jejich vlasy, prostě to má patku takovou na bok a má to dost velkou patku jako. Další tu máme Strážce a tohle je figurka, kterou zase taky už nemám, což je super, ale ta figurka sama o sobě není až tak moc povedená. Víc se mi líbí ty z dráků Impéria, které jsou mnohem hezčí a prostě má takovou, já nevím co to je, nějaký talíř na hlavě létající, nevím, vypadá to dost divně a figurka takhle má hlavu tady, má takový velký jedno oko, oranžový a není celá figurka sama osobně až tak moc pěkná. Jako další tady máme úplně druhý největší mech z tohohle setu, a což je Beatrix mech, což je jako až tak moc není povedený, ale jako docela je v pohodě. Jako líbí se mi ty cool detaily, jako je třeba tato trubka a tento sekáč, nebo jak to nazvat, a meč, taky hodně docela v pohodě. A tenhle mech za mě je docela takový basic, ale lepší než nic. Tak a máme tu nejlepší, což je celý tento drak. A je fakt povedený. Za 2100 korun, za který jsem to kupoval, je to hodně povedený a prostě tady má ty křídla má tu, jsem se nějak nemohl vymluvit z toho. Ocas má hodně dlouhý, je to rozdělený na 4 kusy. 1, 2, 3, 4. A tady má prostě místo pro dže a celá tahle hlava je fakt pěkná a zakončuje to hezky tady amulet, který je fakt dost pěkný. Nohy samozřejmě, tady má tu břicho má a jinak to je dost povedený set, si myslím. A máme tu finální zhodnocení. Tenhle set je fakt super. Máte tu 2 stavby, což je super, jednu menší a jednu velkou. Máte tu dost exkluzivních figurek, což je vážně super. Tyhle minifigurky mají minimálně hodnotu, aspoň tak bych si troufl říct, možná i 1500, možná 1300 asi. A drak je fakt povedený, ten mech té císařovny není až tak moc, ale ujde to. Mám tu Rajua a všechno a tomuhle setu bych dal takových krásných 9 bodů z 10, což je fakt super. A mně zbývá nic jiného, než se rozloučit a my se uvidíme u příštího videa. Tak čus.